Dávaj, Kobra 11. Kobra 11. Do gulášu. Kobra 11, pojďme. Pozor, pes! Alex, ponaháňaj ich trošku! To kule... Počkaj, vypni to! Au! Vypni to! Mám to pěkně jebe. Máš to na videu? Mám to na videu. Počkaj, hoši. Počkajte. Start! Drž ho, drž ho. Drž ho. Startuj! Pusti ho, Míši! Míši! Jak vyzerá to? Je to tvoje. Počuvaj ma.
svoji zdeformované. Moje koleso. Vidíš to? On má gumu. Že padneš. Ona je posadka. Jinak by se to nestalo. Teďka dáme si rozdělat. Na chvilku. Už to je tak jedno. Už jim nemůže vás ublížit. Takže jak? Nevím. 3, 2, 1. Nebočí moc. Ale to funkce moje, ale to funkce.